Nabízíme zde jednoduchou instrukci, jak rozvíjet meditaci metá. Zkuste ji prosím dělat denně v sedící pozici jako formální meditaci a také v každé chvíli během svých každodenních aktivit. Když tak učiníte, přinese vám to v životě velké zlepšení. Vaše naladění bude stále vřelejší, laskavější, přátelštější, chápavější, trpělivější, nápomocnější a šťastnější, a více milující. Zaprvé. Vyzařování metá. Můžete sedět buď v pohodlné meditační pozici se skříženýma nohama na meditačním polštáři na zemi nebo se můžete posadit na židli. Není důležité, jestli sedíte na zemi nebo na židli, ale abyste se cítili pohodlně a mohli v pozici déle setrvat bez pohybu. Zpočátku můžete sedět 15 minut a postupně prodlužovat na 30 minut, 40 minut, hodinu či dokonce déle, až budete v praxi zběhlejší. Začněte metá tím, že si budete v duchu, v mysli, opakovat následující verše, které vyjadřují dobrou vůli a přání vřelosti o sobě, které metá posíláte. Když vyzařujete sami na sebe, říkejte si, kéž jsem šťastný, šťastná, kéž jsem v bezpečí, kéž jsem v klidu, kéž jsem zdravý, zdravá, kéž se o sebe šťastně starám. Když posíláme metá druhému člověku, například Honzovi, říkejte si, kéž je Honza šťastný, kéž je v bezpečí, kéž je v klidu, kéž je zdravý, kéž se o sebe šťastně stará. Můžete někoho také oslovit přímo. Honzo, kéž si šťastný, kéž si v bezpečí, Přejte tomuto člověku, jak dlouho chcete, a pak to změňte na jinou osobu. Můžete přát například takto. Kéž je Marie šťastná, kéž je v bezpečí a tak dále. Když máte chuť přejít k někomu dalšímu, pokračujte k dalšímu člověku, například ať je Richard šťastný, ať je v bezpečí a tak dále. Můžete vyzařovat na jednoho člověka, samozřejmě také na sebe, po delší dobu, třeba po celé sezení, nebo můžete osoby střídat chvíli na jednu a pak na druhou. Můžete také myslet na více lidí a spojit je do skupinky a přát jim, ať jsou šťastní, ať jsou v bezpečí. Můžete také vyzařovat na úplně všechny bytosti a v duchu si říkat, kež jsou všechny bytosti šťastné, kež jsou v bezpečí. Pokud vyzařujeme po celé sezení na jednu nebo na všechny bytosti, naše soustředění, samádhí, se může hodně prohloubit, protože nemusíme myslet na to, kterou osobu dále volit. I když s postupující praxí zjistíme, že i při časté změně osoby můžeme rovněž dosáhnout stavu hlubokého soustředění. Někdy si místo recitování pěti veršů můžete jen myslet: Kéž je ten člověk šťastný, kéž je tam ten člověk šťastný. Neexistuje jeden správný způsob. Když se vám chce recitovat všechny verše, dělejte to. Když ne, jenom si říkejte, kéž je šťastný, kéž je šťastná. Můžete také pro někoho vytvořit speciální přání podle toho, co si myslíte nebo vidíte, že by mohl, mohla potřebovat. V případě, že někdo trpí vážnou nemocí, můžete si přát, kéž se uzdraví, kéž dokáže dobře snášet své utrpení, kež se rychle a zcela uzdraví. A když se nebude moci uzdravit, kež se dobře vyrovná s utrpením, kež má dost duševní síly, trpělivosti a odolnosti. A tak dále. Můžete také pomyslet na jeho blízké a přát jim. Kéž dokážou snášet trápení při pohledu na to, jak jejich blízký trpí kež jsou klidní a silní. Když říkáme, kež se uzdraví, myslíme nejen na uzdravování těla, ale také mysli, protože když je tělo nemocné, tak se mysl považuje za zdravou tehdy, když nemocný situaci přijal a smířil se s ní. A lidská mysl je schopná se uzdravit z mnoha mentálních zranění a útrap. Můžete také samozřejmě vyzařovat na svého manžela, manželku nebo partnera, partnerku a přát jim, ať je šťastný, šťastná, ať je v bezpečí a také říkat, kež ji, ho, milují opravdově a hluboce. Kež se o ní, o něj dobře starám. Protože chceme svého muže nebo ženu, Partnera, partnerku, milence milenku milovat co nejlépe, vylepšovat naši lásku, růst a učit se, jak být ještě lepším a silněji milujícím partnerem. Opravdovou a hlubokou lásku můžeme definovat mnoha způsoby: být věrný, dávat névo vděčnost a ocenění, porozumění, umět si odpouštět, pečovat o sebe navzájem pomáhat si a vzájemně se podporovat na duchovní cestě. Stejně tak zahrneme do naší praxe metá naše děti, rodiče, prarodiče, sourozence, všechny členy rodiny, příbuzné a blízké přátele. Řekněme, že chcete mít s někým dobrý pracovní vztah. V takovém případě můžete na druhého myslet tímto způsobem. Kéž je ti dobře, Kéž máme spolu dobrý vztah. Kéž se nám dobře spolupracuje. Kéž je mezi námi mnoho dobré vůle a harmonie. Kéž společně pracujeme pro dobro všech živých bytostí. Jestliže přejeme sami sobě, kéž jsem šťastný nebo šťastná, můžete mít také určité přání. A protože chcete, aby se vám vaše přání splnila, můžete učinit přece vzetí. Kéž mám důvěru a víru v sebe a v dhamu. Kéž jsem trpělivý, trpělivá. Kéž mám sílu, důvěru a odvahu čelit všem výzvám života. Kéž se cítím soustředěný, soustředěná na všechno, co dělám. Kéž jsem pracovitý, pracovitá, usilovný, usilovná a ukázněný, ukázněná. Může to být cokoliv, co je na místě a dává v tu chvíli smysl. Takže někdy můžete jenom opakovat pět metá veršů, nebo jen jeden nebo dva z nich. Jindy můžete přidat speciální předsevzetí a poté, co je učiníte, se můžete opět vrátit k původním veršům.